Dovolenou jsem měl hned po sezóně, jsem letěl s přítelkyní do Emirátů, takže ta dovolená byla tak. Ale já to zase neberu tak to mistrovství v tom inlineu, že by to bylo něco jakoby navíc, nebo že bych se tím měl nějak unavit, protože všichni kluci měli nějaký plán, co měli plnit posilovnu nebo to, a já jsem to měl prostě takhle v tom, že to bylo prostě mistrovství světa a byly tam ty zápasy, takže. Ale já jsem si to užil a myslím si, že to bylo pestrý léto. Tenhle ten přechod z koleček na let je pro mě jednodušší než opačně a samozřejmě nějakou dobu to trvá, ale jelikož mám všechny nové věci, celou novou výstroj, tak on, ten člověk nad těmi moc nepřemýšlí a pere se spíš s tou výstrojí než s nějakým tím přechodem, ale já si myslím, že do toho týdne to bude dobrý. Já jak mám tu novou výstroj, tak já si připadám hrozně velký, takže jsem chytal tak jako pozičně. A čekal jsem to horší, samozřejmě ještě nebyly takový ty situace dva na jednoho podobně, kde se člověk musí přesouvat, což by bylo horší, byla spíš nějaká ta střelba, jak mě to tam občas trefilo. Dvě sezóny dozadu já měl ze Slávy jaký formální střídavý starty do Hradce, že jsem tam po konci sezóny jel s těma trénovat, takže my jsme se znali od tam táťa. A musím říct, že s Jardou jsme dobrý kamarádi a i pan Pejchář se mě na to ptal předtím, jako, jak spolu vycházím, jak jsem říkal, že bez problémů a myslím si, že to bude klapat suprově, trávíme spolu občas nějaký volný čas, takže ta chemie snad bude fungovat dobře. Já jsem měl dobrou loňskou sezónu, ale o to bude horší letos, nebo prostě budou už očekávání nějaký na mě a ne nadarmo se říká, že ta druhá sezóna je těžší, protože to člověk musí potvrdit. Já už jsem něco podobného zažil na Slávy, když jsem první sezónu vylít a druhou sezónu už na mě bylo taky nahlíženo jinak. Nebyl jsem takový ten mladíček, který nemá co ztratit, ale přece jenom to očekávání už tam nějaký je a uvidíme, jak to bude. Bude se dařit mě, budu chytat já, bude se dařit Jardovi, bude chytat Jarda, ale tak to je dlouho dopředu a já si myslím, že tu šanci dostaneme oba stejnou a hlavně, aby vyhrávalo se jako tým. Ale vnímám to, že dvakrát byla dobrá základní část a předtím to vyhráli, jsme byli třetí a hlavně teda tuhle tu sezónu chybělo malinko k tomu postupu a já doufám, že třeba letos se to povede.